Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Metro Last Light. Minule se skončili tím, jak jsme se dostali do Benátek a bojovali jsme s tou hordou v uvozovkách granátů, a na to budeme rovnou navazovat. Hned tady někde za začátku, pro dobrý konec, myslím, že tady mám napsáno v poznámkách, musíme dát někomu nábojnice, takže se podíváme komu. To by asi ne, viď, ještě. To by taky ne? Ne, dobře. Tak. A co je tady? Moje. Všechno moje. Já vám to nepřečtu. Až dorazíte do Benátek, jsou tam dva žebráci, kterým dejte nábojnici. Jeden je na pravé straně, dole u úzké uličky, a druhý na levé straně u vody hned před kytaristou. Takže musíme najít nejdřív na pravé straně, dole v úzké uličce. Tak, tady jsou nějaký rybáři. Wait a bit. We're going to catch us a fish, and Aunt Nadia is going to roast it. How do you know we're going to catch fish, not cancer, like Mama? What do you mean, cancer? You don't catch it with a hook. But Mama caught it and died. I don't want to. Zajímavý, ale když moc jako k smíchu není teda jako bavit se o rakovině. While we were there, me and the boys went to that freak show. So? They had this beast there, called the Terror of the Night. Little shit, ugly, all misshaped. I've looked them in the eyes. That I still see him shaking. Okay. Ahoy. Did you want something, young man? Jsem nic neprodal. Z konzerv to bude určitě čerstvé, ano, pochopitelně. Jo, vidíte, tady všichni se živí rybolovem, tady je nějaká jakoby hospoda, že tady jí. Tak, se podíváme tady, můžeme sem, jo, můžem. Ahoj. Nic. Uhni. Tak. Čau, pane. Young man, I've got a few bullets to spare. I'm a bit... How about one more? Big skin. Tak, dali jsme mu teda... nábojnice, takže to je asi on, protože to bylo na levé straně. A ještě musíme před kytaristou, aha. Tak to je on. Ahoj. Is there a reason to be standing here? What? Na. Zahrajme něco pěknýho. Ok, děkuju. Tak, to bychom měli to dostat a pak ještě tam musíme najít na pravé straně dole u úzké uličky. Tak to je kde? Ty máš masku teda, vypadáš jak truba. Já bych vám pomohl jako. Jož, to je velký prase. Tak počkej, my se teda ještě podíváme teda, kde by mohli být ty druhý žebráci. Dole u úzké uličky, a to jsou nějaký kluci. To by mohlo být ono, ne? Jste to vy? Listen, bro. You know, do you have a bullet to spare? I wish we had more visitors like you here. Thank you. Super, tak to máme hotový. Tak, to bychom měli. Už jsem měl strach, že se tady budu obtížněji hledat, ale nebo to nic tak hrozného. No jo, teď ještě to ale najít jako. Kudy máme jít? Samozřejmě. Tak, tady máme nějakou poznámku. Podzemní Benátky jsou podivné místo. Trojice stanic je
co je z pola zapavila podzemní voda. Pamětníci tvrdí, že prý kdysi existovalo jiné město stejného jména a že to bylo nejkrásnější město na světě. Co se s ním asi stalo? Let's be frank. Seems like you're stuck here for good. Sunk in tunnels everywhere. And if you go to Novokuzneskaya, you're as good as dead, probably. Seems like you're out of options. So, here's the deal. You could just stay here with us. You're young, tough, you can handle things, and we'll find you a job in no time. Especially since most of those newcomers here are just human refuse from Novokuzneskaya. Just think about it. You start working with our fishermen, get a bit acquainted with things, then you might actually like it here. We could even find you a nice girl. Well, I won't pressure you. Go get some rest for now. Try to stay out of trouble. The gangsters seem to be jumping today. Velice lákavá nabídka, ale já raději odmítnu. Já mám jinou misi, co musím udělat. Tak. My musíme je prasátko, jak baští, ale na houbičkách. A my teda musíme udělat další požadavek pro dobrý konec. A já se to jenom přečtu. Jo, OK. Dobrý den. That's unusual. New face. Hello. Are you going to stay here for some time? On business perhaps? Nekecej a dej mi to a dej mi samohonku. Dobrý, to už stačí, už jsme ožrali, no tak to je hodně nerealistický teda, aby jsme se ožrali, nebo opili, respektive, abych mluvil slušně. Z jedný samohonky, OK, hele, tamhle je, tamhle jsou nějaké lehké divy. Hele, počkej, podíváme se tam. Hele. Jo, ty můžeme dát něco. Ale nic jí dávat nebudeme, my se tak podíváme. No tak co to děláš? To jsou uchyláci, jdeme pryč. Shut up, nic se nedostaneš, neumíš to. Are you sure? Great. I have to serve all his friends for free and still pay him his cut. To byl Pavel. Hele, poznámka. Benátky, podívá se, povídá se, že podzemní Benátky jsou městem zlodějů a vrahů, ale já tu narazil na normální lidi. Zařídili si své životy tak, jak jen to šlo. Udržují křehký mír a děsí se okolního chaosu, který by mohl jejich stanici zničit. Chtějí jen přežít, nic víc. Sač, nemůže za váma? Hele. Co tam děláte? Můžu se jen tak nakouknout? Oh. Jdeme pryč. Tak, takže my jsme sem šli asi jenom kvůli té poznámce, že jo. Hele, tady si můžeme nakoupit, zaplať pámbu. Dobrý den. Jo, vy máte krysy, tak to nechci, no. Tak, co máš? My máme hodně nábojů, jako my se nemusíme bát. No, to by stačilo. A... Hele, já si chci koupit konečně Claymore. Tak nakoupíme si Claymory. Bezva. Tato podomácku vyrobená směrová protipěchotní třištěvá mina se ani zdaleka nevrovná svým předválečným protižkům. V úzkých chodbách však i dokáže prokázat neocenitelnou službu. Konečně máme Claymory, který jsem chtěl. Tak co pak máte tady? Počkej. Já ale asi nic nechci měnit. Počkej, upravit. O, co to je? Laserový zaměřovač. To určitě nepotřebuji na brokovnici.
Ale zase, ne, počkej. Já se podívám tady. 40, jo. Co já tam mám vůbec? Já tam mám tohleto, že jo, ale... Co tohleto dělá? Díky této anatomicky upravené pažbě je Bastard ovladatelnější, což se hodí především při sebe dávkou. To si tam dám určitě. Sice to stojí 40 munice, ale to nevadí. Tam máme tlumit, že jo. Jo, tak to myslím, že bude stačit. Děkuji. Co ty máš? Shut up. Tak tam asi fakt nemůžeme. Tak, tady už asi teda nic. Žádné šesti nenajdeme, ale my potřebujeme jít ke střelnici. Co pak? You take position and kill all the critters. If you make it before the signal, you can collect your winnings. To uděláme za chvíli. Takže tady ta střelnice, kam musíme. My potřebujeme najít matku s dcerou. To je ono, no. A my tam musíme najít matku s dcerou. A ta nám musí říct o tom medvídku. To je ono. It's okay, alright. Hush, baby, hush. What happened? I lost my teddy bear. Hush, baby, it's all right. We'll find your teddy bear. Don't cry. Where did you walk today? I wanted to show him the shooting range, and then I got yelled at and ran. OK, takže teď ten kluk mluvil o tom, že ztratil svého medvídka a že ho musíme že musíme získat. A získáme ho tak, že budeme, že tady si zahrajeme o ty krysy. Tak, to se na tohle video, jestli to dáme na poprvý hned. Tak máme první kolo. Tak kluci, šup, druhý kolo. Kluci? Here's your winning. How about the race? Take position, please. Tak, teď to stalo 20, bože můj. Tak, ukaž. Anyone can get lucky. Let him hit once more. There's three left. See that? He hit again. Bezva. Tak, to jsem vyhrál. Dej mi prachy. Samozřejmě. Tak, teď to musíme vyhrát hlavně. Teď na tom záleží. Já nemám nabito, no to jsem zvědavý, jo. Já jsem se měl nabít předtím. Dělej, ne. No, to dělám fakt chytře teď přebíjet, ano, no to je jedno už. Tak. Uf, já to zvládnu, super. Tak, děkuji. Here's a special prize for you. The targets usually last till the evening. Well, our barbecue is going to be busy for a while now. Tak, máme i toho medvídka, kterého jsme vyhráli, teď to můžeme vrátit tomu klukovi. My teddy bear! Mom, the teddy bear is back! Where have you been? Were the buns good? Don't leave me again! Oh, thank you so much! I was at a loss! What should you say? This person helped your teddy bear come home, so what should you say? Thank you. Thank you, you're a godsend. Simon brought that teddy bear from the surface. Toys are scarce here, as you know. So he grew really fond of it. How about we go home now? Can I play here some more? All right, but not for long. We'll go home soon. Jenom taková technická poznámka. Pokud vím, tak v metru žijete už 20 let. Od té doby, co se to stalo, a tomu klukovi určitě 20 není. Dobře, nebudeme to řešit. Půjdeme dál.
Tak, a my teď musíme, nevím kudy vůbec. Čekej. Tu, na té se ta střelnice, tam jsme byli. Až zítra, jo, už nemáte krysy, musíte je pochytat, rozumím. Tak, tady už asi tady zatím, co se týče požadavku pro dobrý konec, tak to je asi všechno. Ale kam teď musíme? Teď je otázka, ty jo. Asi tady, že jo, někam, tady asi. To je tady. Nic, dobře. Takže my se vydáme nahoru, projdeme tudy. Are you here for the goods? Come tomorrow. The men will be bringing a shipment in. Ach jo, já myslím, že třeba jako mi fakt otevři, když na ní budeme dostatečně dlouho klepat, ale já teď jen tak a mám jít, protože já už jsem byl asi všude, že jo, nebo ne? Ne, tady jsem ještě nebyl, ne, tady jsme byli. Tady je ten s těma lehkýma slečnama. Ty nic závat nebudem. A já musím asi tudy, že jo? All right, we had some fun. Now it's time for work. So, first thing, we pay Kinsley and you hurry to Comrade Corbett. Tell him the virus container's been successfully delivered to Oktyabrskaya, okay? Hey, pretty boy. Why Let's are you go. Just standing here? Business to attend. Hey, why is your message? You just don't feel it. You're basically signed by death. What? Can't wait to touch me, can you, Dragoy? Well, if you want it that bad... What kind of dance would you like, sweetie? Tell me, don't be shy. I'm quite imaginative. Tak co, zatancujeme, ale nám zatancuje za pět nábojnic, co? Díky. A doufám, že mi to teď YouTube nevystří. OK, dobrý, jdeme pryč. Už určitě ne. Ale bylo tam vidět, Pavel, že mluvil o nějakým viru, který se dal na Oktobrajskou, nebo jak se to vyslovuje, nevím. A to není moc dobrý teda, pokud je to ten vir, který byl napsaný v knížce, tak to určitě není nic dobrého pro Metro. No jo, ale já teď musím se vrátit jako úplně, nebo... Netuším. Zkusíme vrátit a uvidíme. Počkej, co mi řekneš teď? Píšeš nějak divně. Co je tady? Byl jsem? Jo, tady jsem vlastně dali těm žebrákům to. Kde to nám neotevře? To neříkaj, že chceš další prachy, ne, myslím, že chceš další prachy, už jsem jich tady utratil dost. Kolik máme peněz vůbec? 473. Čekaj, to je nějak moc, ne? Asi jo, no my jsme asi hodně vyhráli tím střílením těch krys, že jo? To tak vypadá. Tak počkej, jsem ten na začátku, no okej, okay. A? Můžu jakoby sem? To sice jako můžu, ale nějak mi to nepomůže. Hm. Já potřebuji vědět, jaká mám jít, protože jsem byl asi všude. A nebo jedině jít tam, kde byl ten Pavel. Což je taky možnost a třeba jako nám tam ještě něco řeknou zajímavějšího. Tak. Nevím fakt jinak kam jinam jít, protože byli jsme už všude. A udělali jsme všechny požadavky pro dobrý konec. V Benátkách, tady už nic jiného není. Že my musíme zase do tohohle bordelu. To už já tě ještě budu platit. Tak taky ne, jo. Tam nikdo není, ale. Já oni vlastně asi všichni odešli, že jo. Je, to jsou ty hnusný pavouci, okej.
To víš, že jo. Za pět nábojnic a to a ty mi tam trošku zatancuješ. Ani omylem. Já nevím, kam mám jít. Skákat nemůžu nic. Nevím. Okej. Okay. Já bych fakt asi jako třeba dostal na druhou stranu nějak, jestli by to jako šlo, ale asi ne. Já nevím, já vůbec nevím, tyjo. Vynechal jsem tady něco. Počkej, já se můžu půjdat takhle, že jo, hele, tak půjdeme podle toho, podle šipky. Tady jo, aha, jaj. Moje. Tady nic není, ale můžu tam? Super, tak to jsme udělali. Počkej. Já to radši zhasnu pro jistotu. Tak. Nic, já se nic neděje. Já vlastně nemám noční vidění, že ne, ale já bych mohl rozstřelit tohle. Tak, super. Tady se nic neděje. Já teda nevím, jestli oni by po mně šli, jo, ale já teda pro jistotu takhle půjdu. Ajaj, hlavně nechoď sem. Sakra, ne. Tak, ale tě omráčím. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem značko, omylem Včko. Mě tam, kde se objevím. Jo, super, tady. Jo, už jsem se lekt, jo. Protože to by fakt nebylo dobrý teď pro nás. Zhasni světla. Já tady mám pak napsanou zase v poznámkách, že nesmím nikoho zabít, ale nevím, jestli to už je jakoby v této části. Tak, ty pojď. Tak. Ečkem, nesmím zapomenout, že Ečkem se omračuje a Včkem se zabíjí. Pane, pojďte. La, hezky pomalu, v klídku, já jenom vás takhle. Tak, super, hele, bum. Tak teď ještě druhého pána. Super. Tak všechno mi dej. Ty z toho moc se neměl, no nevadí. Hele, tamhle je další to, tam je další. To musíme zhasnout. What the hell? Jak jste mě mohli vidět? On je tam docela hodně, koukám jako. Já přebiju. Jako nevidí mě. Nemůžete mě vidět, hlavně ani. Oni mají laserový zaměřovače. To není moc dobrý teda. To se mi strašně líbí, že dali do toho Metro Last Light takhle, že můžeme omračovat. Protože kdo chodí na moje live streamy, tak ví, že že jsme dohráli Metro 2033 na hraničářský mod, což je vlastně ten nejtěžší mod a i s dobrým koncem, jo. A tam bohužel je to taky nějaké pasáže, kde nesmíme nikoho zabít, ale nemůžeme omračovat nikoho. Což je takový stěžení. Je to jako futé budete běhat, nebo co? By se šel aspoň sem, jo? No, oni furt běhají na místě. Už nevěděli. Už jste viděli. Běž jakoby tamhle dopředu. Dělej, pojď. Pojď sem, pojď za mnou. Hlavně sem otáčej sem.
Hala, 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 hala. Kuk! Ha, smůla, viď? Ale co je tady? Hrnek, ten fakt nepotřebuju. Sám seš, bitch. Kde seš? Nice. Pryč. Doplň si. Jo, on je tamhle, aha. Hele, hele. Chlape, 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 hele. Kuk. Aha, smůla. Vezva. Tak to jsme zvládli. Vezmeme si to tu lékárničku, kterou jsme teď spotřebovali. Že já ho zkusím obejít. Říkaj, že jsi mě neviděl. Pardon. Ne, vydrž. Tak, super. Wow. Jako, ne, že bych vás tady jako bylo moc, jo, pánové. Já nevím už, kam se mám schovat už, ale jako. Tamhle je. Pak jeden taky tady. Tak a pryč. Pane. Tyjo, jako fakt jich je to nějak moc, ne? Už tady, kolik jsme už jich omráčili. O tak, no tak. Klidni to! Vždyť máš kam Ečko, jak šílenej. O, to je jedno. Wow, pomoc! Kluci! Klidněte to! To máš za zbraň, tyjo, jako by mě fakt zajímalo. Jo, super. A to už je za všechno, ne? Jako. Už by se to mohli klidnit. Seems like it, jo, už tady asi nikdo není. Což je super. Tak já se dobiju, máme to máme skoro nabitý, jo. Tak, teď už si můžeme tady snad v klidu podívat. Já teda fakt nevím, jestli jsme jim mohli zabít nebo ne, ale já pro jistotu nebudu riskovat. A radši je takhle zabiju v úvozovkách steltově, no. Já zasnu, ale furt hraje hudba, jako, takže ono... ještě tamhle je jeden. A ono si viděl můj baterku teď. Neviděl, trouba. Ok, děkuji. Tak tamhle je ta. A tady je taky někde, tady je. Tu můžeme sfouknout. To už je tamhle ještě. What the hell, počkej. Shut up. Tak. Tyjo, tady to je jako hodně velký. A plný těch, what the hell, proč to převracíš? A plný nepřátel. What the hell, tamhle je pán. Tak pojď hezky, pojď za mnou. What the hell, počkej, vydrž, ne, utíkej, Artiome, utíkej. Tyjo. Čím to po mně střílí, pane bože. To těch tam ještě je, ale jeden, dva, tři, tyjo, tři další, jo, teď už jsme jich asi 15 tady omráčili. A furt jako mi chceš říct, že ještě tady jsou další, jo. OK. Se bojím. Hlavně neutíkej sem. A on je tamhle. Počkej. Shut up. Takhle on zrovna teď takhle blbě je schovaný. To bych si ho oběh. Hele. Kuk. Potichu hlavně, tak, super.
A ještě dva myslím, že by tady měly být. Pokud jsem správně napočítal laserový zaměřovadla. Kde seš? Má jeden. A ty seš kde? He? On utíkal dozadu zase, proč? No vidíte, jo, on tam, tamhle jsou, jo, tam jsou ještě tři, aha, ježiši Kriste, těch je fakt hodně na mě. Tak počkej, já půjdu jakoby pomalu dopředu. Já vím, že asi vy nic nevidíte, ale nejste sami, jako já taky nic nevidím pomalu. Tak. What the hell, nic. Tak, dej mi věci. Ty nic nemáš, jo, tak si to nech. A tamhle jeden. Víc než jeden. Pane bože, kam jsme se to dostali, pane bože, samý banditi. A je jich tady asi 500 miliard, jako. No nejdřív to vymlátíme a pak se teprve podívám okolo, protože já bych rád, jestli to třeba na nějaká poznámka, ale asi ne. Pojď, hezky, pojď. Kuk. Nice. Tamhle jeden ještě. Pojď za mnou. Můžeš jít sem, prosím tě, jo. Aha, tak to nebyl dobrý nápad. Kde seš? Tamhle se tě oběhnu. Kuk! Nice. Tak, tady by to doufám už mělo být všechno, ne? Jo, konečně se uklidnila hudba a my se tady můžeme podívat taky okolo. Jestli tady jako třeba po nás něco není, ale vypadá to, že ne, ale fakt jsme jich zabili hodně teda jako, nebo nezabili jsme nikoho, ale omráčili jsme jich fakt hodně. A je obrazy. A koukám, žádná odměna, to je normální úplně. Je, houby. Tak. To vypadá divně, to je ten obraz teda. Tak, a už by to mělo být všechno, snad hlavně, prosím. Ale. Má nějaký velký světlo. A tam jsou dveře, super. Všechno? Jo, vypadá to, že to je všechno, což je bezva. Drop your weapon, blade. Hands behind your head. Well, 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 what an unexpected encounter. Looking for the dark one, huh? Well, maybe there is a hope for you and Polis. But then, you're too late. Those dark ones of yours are the real deal, yeah? Comrade Corbett had an eye on them for a long time. Just imagine them domesticated, then unleashed on the enemy. Hey, steady now. All right, you're on top, D'Artagnan, you are on top. What now? You were looking for the dark one, right? Well, he's nearby, at Oktyabrskaya. I can take you there. No tricks this time, you have my word. Everyone on the ground, now! Artyom? No! Shit, he got away. Why did you attack the storage alone? You could have tried to call me. Well, things worked out, but you'll have to get out of here on the double. I know an exit to the surface here. There's a swamp, but it's traversable. Let's go. Takže Pavel, když jsme se k němu dostali a že nám slíbil, že nám ukáže teda, jak se dostat k tomu temnému, tak nakonec se to nestalo a utekl opět, takže my se tam teď nějak musíme dostat. Co tam děláš? On to asi nějak odsune, že jo? A my půjdeme zase na povrch. Dobře, no.
Tak, ale co nás čeká na povrchu, to si necháme až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost, doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se vás budu těšit buď zde u Metro Last Light nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.